Ahoj a dobré ráno, je sobota a já se dneska chystám do Prahy na koncert Hanse Zimmera. No a teď se jdu jenom nasnídat, dát trochu dohromady, abych mohla vyrazit na nádraží. Takže můžu vyrazit na nádraží. Do Prahy a teďka jdeme směrem Václavák a uvidíme, kam půjdeme. Ještě na harfy a za chvilku půjdeme do O2 Areny. My už jsme v O2 Areně a koncert za chvilku začne. Excited about choirs in those days. We still have, well, I still am. And so we said to our producers, we want to go into this thing, the submarine.
Tak my už jsme z koncertu zpátky a musím říct, že to bylo opravdu skvělé. No, ale teď už jsem docela unavená, takže se chystám spát. Takže to by bylo pro tento vlog všechno a budu se těšit zase u toho příštího. Tak ahoj!